Tak, připravili jsme si diamantový krumpáč. Tady máme krásnou žílu, zlato, rubíny a diamanty. Takže diamantovým krumpáčem, tak se dáme do práce. Všechno to hezky vytěžíme. To se pěkně napapáme. Takže proto dolujeme hodně do hloubky. Vidíte, že jsme u dna. Tak, 6 diamantů, 4 zlata, 50 rubínů. Docela dobrý. Dobrá žíla. Tak jo, tak začneme kopat dál.